vrchají směrem k naší budově před střevou kulometních samopalů a vykřikují Dubček, Dubček a my se k ní připojujeme. Jo, ještě včera jsem byl grant a teď jsem jenom emigrant a teď už nejsem nic. Jo, ještě včera jsem byl pán a moc si pěkně hověd. Projekt Cesta ke svobodě vznikl už na konci minulého roku. Je to vlastně projekt, který vyšel z takového workshopu ostravských učitelů dějepisu, kde jsme se bavili o tom, jakým způsobem připomínat výrazná historická výročí. To, co dneska vidíte tady, to totalitní městečko, je vlastně jeden z vrcholů celoroční práce. Na projektu spolupracovali dvě instituce, a to je občanské sdružení PANT a Eduka 24 Agency, což je kulturní agentura tady v Ostravě, a partnerem, nejvýznamnějšími partnery je zastoupení Evropské komise v České republice a statutární město Ostrava, kterým samozřejmě velice děkujeme, protože bez jejich příspěvku by se tahle akce těžko mohla konat v tak rozsáhlé podobě. Posledních 20 let jsem nebyl pouze nosečem kytary. Já jsem byl zároveň občanem a jako takový, jako občan, spoléhám na vás. Dámy a pánové, pan Václav Havel! Železné opony, kterou pořádá zastoupení Evropské komise v České republice. Si klade za cíl přiblížit vám ty jednotlivé, drobné, někdy větší projekty, co to konkrétně znamená pro občana České republiky.